4 lžíce, jo, mouky. Čajové. Čajové lžíce. Čajové lžícky kypřícího prášku. 4 lžíce hladkého cukru. Moučkovýho, vole. No, hladký prostě. Lžíce granka. Můžeme dát i víc, podle toho, jak chce mělý. Dáme 1 vejce. 3 lžíce mléka. 3 lžíce oleje. Mícháme pořádně. Tak, takhle by se to mělo táhnout, jo. Tak, dáme na nejvyšší stupeň mikrovlnce, jo, nastavíme na 1000 kW, když to má. Po 3 minutách, občas to trošku vyteče, výborná buchta, rovnou ke snězení. Enjoy the meal. Je to dobrý?